Že jo, tohle je ostrý týpek, který jezdí sakra rychle a dělá takovýhle technický komba. Ice pick, food jam. Pěkně, David. Wow, fast plan na wallrideu. Loopback, transferu. Jo a piča. Jaha, vysoký tailwhip. Krásně na čisto. No food can. Tak co, Kubo, ještě něco, pojď zástrik. Pojď. Tohle je hodně vydaný týpek. Takže když ho třeba podpoříte, tak můžete vidět ty... Můžeme na chládu. Má trošku kolosice jak cykloš, ale v pohodě. Tak pojď, zástrik. Takže jo, co to bude? Food tailwhip. Ještě jednou, dáme mu ještě šanci, pojď! Kuba Trojan a food tailwhip. Technická věcička. OK, díky kámo, budeš mít ještě možnost. A teďka už třetí ze skupiny a Karel Hobl. Takže Karle.